No, nezdar, jsem tu zase já se svým vlogem a jo, 26. ledna jsem byl na filmu Lída Bárová. Jo, ti z vás, kteří byste nevěděli, tak to byla velmi slavná vlastně československá herečka, protože točila ve 30. a 40. letech 20. století. To znamená 1930 až blabla. Teď nevím, jestli to říkám úplně přesně, tak mi když tak odpuste. Ale k tomu filmu. Ještě kdybyste nevěděli, tak Lída Bárová samozřejmě je dneska známá hlavně proto, že měla milenecký vztah s Josefem Goebbelsem. Pomalu. Já vím, řeknu Josef Goebbels, vidíte druhého muže nacistického Německa, který mimo jiné se svojí ženou dal zabít, otrávit kyanidem svoje děti. O tom, co Josef Goebbels udělal, neudělal, blabla, se tady bavit nebudem. Já chci říct to, že ten film je velmi dobrý z mýho pohledu, přestože kritika ho z jedné části úplně roztrhala, jak Benešovy dekrety, a z druhé části ho velebí. Mně se zdá, že ten film většinou kritizují lidi z buržoázní vrstvy, který nejsou schopní otevřít si hlavu a pochopit to, že to, jak ty lidi tehdy viděli nacistické Německo, je o dost rozdílný s tím, jak ho vidíme my. Prosím vás, nepochopte mě špatně, já tady nechci obhajovat nacistický Německo. V žádném případě ne. Ani se do téhle diskuze nebudu pouštět. Jenom chci říct to, že ten film z mýho pohledu je velmi dobře natočený, i když s něčím taky nesouhlasím. Nesouhlasím například s obsazením takových těch vedlejších rolích, jako je Hlídač ve vězení, blabla, který ho hraje Mrázek z redakce, to jsem myslel, že vylítnu z kůže. Jinak Táňa Pouhaufová v roli Lídy Bárový velmi dobrá, ale co je naprosto geniální a až mrazivě dokonalý, je Pavel Kříž v roli Adolfa Hitlera. Dámy a pánové, to je bomba. Já vám můžu říct, já jsem se chvílema normálně bál. Já jsem se fakt chvílema normálně bál, protože Pavel Kříž zahrál Adolfa Hitlera naprosto geniálně, a geniálně říkám, protože zahrát tuhletu postavu dějin není vůbec jednoduchý, vzhledem k tomu, co ten člověk dělal, blabla. Zase nechci se pouštět do diskuze o Adolfu Hitlerovi, o nacistickém Německu, jenom chci říct to, že film Lída Bárová podle mě je velmi dobrý. Podle mě si nezasluhuje takovou kritiku, kterou dostává, i když chápu proč. Možná ty lidi kritizují, protože oni vidí nacistický Německo tak, jak je viděno dneska s odstupem nějakých skoro už 80 let. Ale je potřeba si uvědomit, že tehdy, kdy Lída Bárová žila a hrála, tak byla něco jako Julia Roberts dneska a v podstatě viděla nacistické Německo úplně jinak. Takže za mě, já se na paní Lídu Bárovou nezlobím, naopak si myslím, že by si zasloužila v Česku daleko větší respekt a daleko větší uznání, než se jí dostává, ale zpátky k filmu, říkám, ten film je velmi dobrý a myslím si, že by si zasloužil vaši pozornost a že ty 300 za ten lístek do kina vás nezabijou, no tam je uvidíte na Táňu Pouhaufovou, což fakt stojí za to, věřte mi. Tak jo, mějte se pěkně a zase někdy příště u vlogu, ahoj.